Ze všeho nejdřív. Tak tohle je Emil. V tmavomodrých svátečních šatech, které nosí nerad a jenom když musí. Emilova maminka myje vlasy paním ze sousedství. Kromě toho musí vařit, udržovat v pořádku byt a prát sama i velké prádlo. Emil jede o prázdninách navštívit babičku do Berlína. S maminkou žijí v malém městě Neustadt, kde se toho v létě za stolik neděje. A Emil už je dost velký na to, aby poznal velké město, jako je Berlín. Emile, do kapsy jsem ti dala 140 marek. V Berlíně je dáš babičce. Radši jsem ti je přišpendlila do kapsy Usaka, abys je nestratil. Neboj, maminko, hned v Berlíně je předám. A už bych měl jít na vlak. Emil ve vlaku nasedne do prázdného kupé a kufr si dá vedle sebe. Tady budu mít klid. Na další zastávce k němu přistoupí pán s Bořenkou. Dobrý den. Dobrý den. Bořenka se uvelebí na sedadle naproti Emilovi a vypadá to, že spí. Emil usíná taky. Příští stanice Berlín, zoologická zahrada. To byl ale divnej sen. Emil si sáhne na kapsu, aby zkontroloval peníze. No to snad ne. Kde jsou? A kde je ten Bořinka, co seděl naproti? Musel mi ty peníze vzít on. Emil vezme kufr a vyběhne z vlaku na stanici, na kterou vůbec jet nechtěl. Zahlédne Bořinku a vydá se za ním. Bořinka vyjde z nádraží a usadí se v kavárně naproti. Emil se zastaví na rohu nádraží a pozoruje ho. Emil se schovává před kavárnou a neví, co má dělat. Bořinka zatím pije kávu. Emilovi v ruce těžkne kufr a Bořinka se přece může každou chvíli zvednout a zmizet v rušném Berlíně. Pak by byl Emil ztracený. Hej, slídilé, před kým se tady schováváš? Omluv mou sestru, ty asi nejsi místní, viď? V tomhle oblečení asi těžko, ty vypadáš. Ne, přijel jsem z Neustadtu. V Berlíně jsem poprvé. A proč se tu krčíš za kandelábrem? Tamhle ten chlap mi ve vlaku vzal všechny peníze. Celých 140 marek. Je to zloděj. Tak to musíme okamžitě říct strážníkovi. Ty troubo, myslíš, že strážník bude věřit nějakým 4 dětem? Musíme ho chytit sami. Ale jak, když je nás tak málo? To nech na mě. Já tu přece nejsem poprvé. Ale co můj kufr? Ten ti dáme do úschovny do kavárny, pak si ho tam vyzvedneš. Bořinka vstane a vydá se po ulici dál. Děti se plíží za ním. Sledují ho až před hotel, kde se ubytuje. Profesor samozřejmě nechá hotel obklíčit a rozestaví hlídky. Bořenka vychází z hotelu. Hon začíná. Rychle za ním! Obklíčit. Uhněte, smradi malí. Bořenka zpozoruje bankovní filiálku a vbíhá do ní. Rozměnit. Hned. Nemusíte se sem řítit, jako by vás honili všichni čerti. Jistě, dávám to v desítkách, nevadí. To nesmíte. Ty peníze jsou kradené, je to zloděj. No, co si to dovoluješ, ty? Holko, já jsem slušný člověk a spěchám. Desítky jsou v pořádku. Počkat, to je vážné obvinění. Můžeš to nějak dokázat, chlapče? Pamatuješ si třeba čísla bankovek? To ne, bohužel. No, tak vidíte, jen si vymýšlí. Hloupí děti. Dejte sem ty peníze. Ne, počkat. Maminka mi peníze do kapsy přišpendlila. A co jako? Jestli jsou to moje bankovky, tak má v sobě každá dírku po špendlíku.
Chlapec má pravdu, pane. Ostraha! Bankovní policejní jednotka Buřinku spacifikovala během pár minut. Snažil se ještě zapírat, ale už ho nikdo neposlouchal. O hodinu později už seděl v cele ve věznici na Plotnce. Chlapče, ty jsi Emil? Já se jmenuji Kestner a jsem novinář. Rád bych něco napsal o tom, jak se to té vaší partě detektivů podařilo. Pojďte, zvu vás všechny na kakao, povíte mi, jak jste to udělali. Emile, já tě ještě dostanu do novin, kluku, jedna šikovná. Děkujem. Bez kamarádů bych to nikdy nezvládl. Emil se po rozhovoru s panem Kestnerem vydal se svými penězi konečně za babičkou. Další den vyšel o Emilovi článek v novinách a za to, že dopadl Buřinku, který se ve skutečnosti jmenoval Grundajs, dostal odměnu 1000 marek. Emil koupil mamince květinu, nový vysoušeč na vlasy a krásný kabát. Nemohla si ho a hlavně Emila vynachválit.